Adam vykopne a všichni vybíháme dopředu. Vybíháme dopředu. Pážeme po. Dobře, krásná stavba. Výborně. Mikšo, super. Ty to rychlej, ty to umí. Pojď. Celou, couvej, tady se postav. Postáno, koukejte na hlu, omno. Tady. Dobře. Dobrý, Matěj. No, to není dobře. Dopředu, dopředu, dopředu. Dávej. Dávej. Pojď, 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 Kevine, pomož mu, podpora! Přídlo tady, přídlo! On to nezastavuj! Raje, volnej míč! Hrte, volnej míč! Tady směno, tady směno! Ne, křídlo tady, tady nejsou vůbec! Miki! Mikšo! Proti němu! Proti němu, znova! Znova, Petr, jedni! Nestratíš to nic, Petr! Miki! Ve obou! Dobrý. Pojď, jedem. Teď! Teď jademe. Podpora! Hej, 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 hej! Pojď, Kevine, Kevine, tvoje práce už je, Kevine! Dobře, dobře, Adi! Kluci, Míša! Couváme, couváme, rojníci první řada, útok, útok druhá řada. Paráda, Miky, pojď. Pojď, Miko. Andro, pojď dolů. Hej, do volna, Matěj, do volna kopej, tady je volna. Pojď, Marko, tvůj. Matěj, ať je Pepo. Auty. Out, byl, stoj, stoj, stoj. Dopředu! Pojď s ním, Kevine, Kevine, tvoje práce! Tvoje práce! Paď na zem, paď na zem! Čajnubum, Kevine! Matěj, jdeš doplná! Pojď, Čajnubum! Nechoď doplnej, ven! Marku, Marku, tady máš tak! Proč jim dáváte to? Hej, Matěj! Matěj! Máme výhodu, hej! Předost. Maťo, drž to pevně! Celou, Vicky, Vicky, Viktore! Tady mám ruku! Ještě můžeme, ještě můžeme, dobrý, stačí. A dovolna, dovolna ní. Lucien, nejrychlejší na place. Viktore, kůňa, drž ten balón! Pojď, hej, celou! Rojníci, kde jste? Tady nikdo není, Hraje! Čajnubum! Jdeme, vybíháme! Vybíháme!
Viktore, mezi ně, připravte si ruce na balón, nohy na běh. Tři balón a běžím co nejrychlej. Vybíháme. Hej. Uloze, pomož mu. Padni, čaju mu. Podpora, podpora, nemá podporu, Bašku tady nemáš, co, podpora, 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 raj, A to nepustí! Máme ten rád!